Na počátku bylo vejce. Jauajs, nech toho, jo? To je život. Já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít a neumře na věky. Co oko nevidělo a co ucho neslyšelo, co ani člověku na mysl nepřišlo, připravil Bůh těm, kdo ho milují. Více informací na www.vira.cz.